V listopadu se budou opět po 2 letech konat volby do Akademického senátu Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. Proč bychom tedy vlastně měli všichni volit? Senát je kontrolním orgánem pro vedení fakulty, schvaluje rozpočet nebo nové studijní programy. Senátoři, kteří získají mandát v těchto volbách, budou navíc ve svém volebním období volit i děkana nebo děkanku fakulty. Prostřednictvím Akademického senátu můžete působit na chod vaší fakulty stejně jako v jakýkoliv jiných politických volbách. K čemu je ale senát dobrý přímo pro studenty? Dobrá otázka. Senát se totiž studentům snaží v mnohém vycházet vstříc. Rozděluje například peníze studentským spolkům. Z těchto peněz mohou studenti následně pořádat různé akce, které ani nemusí být přímo spojené se studiem. Ať už se jedná o sportovní den, pivní pětiboj nebo debaty s různými zajímavými hosty, studentské peníze se při pořádání vždycky hodí. Senát navíc řeší záležitosti spojené přímo se studiem. V současnosti se například studijní komise dlouhodobě zabývá kvalitou distanční výuky během pandemie koronaviru. Stejná komise navíc pravidelně analyzuje zpětnou vazbu od studentů. Senát úzce spolupracuje i při tvorbě harmonogramu každého akademického roku, přičemž se snaží co nejvíce vyjít vstříc právě studentům. Akademičtí senátoři ale nejsou pro studenty neznámé osobnosti. Každý z nich působí i jako spojka právě mezi studenty a vedením fakulty. Senát jako orgán představuje oporu pro studenty a pomáhá řešit jejich problémy. V současné době například sociální komise Akademického senátu zavádí institut studentského ombudsmana. Ten bude mít přímo na starosti veškeré stížnosti a připomínky z řad studentů. Kdy se vůbec volby konají a jak můžeme hlasovat? Volby započnou 24. listopadu 2020 v 9 hodin ráno a skončí 25. listopadu v 18 hodin večer. Tentokrát proběhnou elektronickou formou. To mimo jiné znamená, že se studenti nebudou muset táhnout do školy, aby mohli odevzdat svůj hlas. I proto bychom letos mohli dosáhnout na vyšší volební účast než před 2 lety, kdy byla jen něco málo přes 28%. Oprávnění voliči dostanou na svůj fakultní e-mail voucher. Přes tento voucher následně získají hlasovací lístek, v němž budou mít možnost zaškrtnout své kandidáty. Kolik kandidátů ale můžu zaškrtnout? V Akademickém senátu zasedá celkem 20 senátorů. Z toho 10 senátorů je z řad studentů a 10 z řad pedagogů. Každý oprávněný volič má možnost hlasovat pro celkem 5 studentských a 5 pedagogických kandidátů. Celkem tedy každý oprávněný volič může odevzdat 10 hlasů. Samozřejmě platí, že čím více senátorů institut má, tím více mohou tito senátoři pro své studenty udělat. I proto je důležité, aby byla co nejvyšší volební účast. Každý hlas totiž může rozhodnout. Například v posledních volbách rozhodovalo o získání mandátu jen 10 hlasů navíc. A proto i vy přijďte k volbám a podpořte své kandidáty. I vám totiž Akademický senát může pomoci. Nezapomeňte sledovat webové a facebookové stránky fakulty. Tam se mimo jiné dozvíte, jaký program vaši kandidáti mají a co svým voličům slibují. Zjistíte tam také, jak přesně budou elektronické volby probíhat. Volby do Akademického senátu 2020. I váš hlas může rozhodnout.